Nazdarek lidičky, nějak mi blbla kamera a nenahrávala uvítání, takže já vás vítám u dalších videí, u dalších hledaček. Děkuji členům, děkuji vám všem ostatním, že se díváte a nebudu to okecávat, pojďte na to. Klidu se usaďte a pojďte na to se mnou, jdeme na to. Opět nám fouká vítr, takže zase zvuk bude úplně na prd. A mám tady první signálek po nějakých 15 minutách. Je to nějaký knoflíček. 3 dírky, 4 dírky, já nevím. Ale nějaký hliník, takže něco novodobého. Tam asi nebude ani psaní, nic takového. No, uvidíme. Zatím se mi pole jeví jako takové chudé, mrtvé. Koukal, že jsem si vzal prstínek, nebo vzal, nesundal. Ach jo. Jo, nic. Jdeme na to, pokračujeme. Signál 16. A vidím velký kolečko. Docela. Takže zde. Takže takovýhle signál si myslím, že dává prvorepubliková koruna. A myslím si, že to může být ona, protože vidím červený. Je to tak. Je to tak. Jasně. 1930 a kolik? Myslím si, že 33. Nebude asi až tak nejhorší. Tak UPA, první mince, pěkná mince, mě to může pokračovat. Já jsem spokojený zatím. Dobrý. Tak jsem to zakřik s tím, že se mi tady líbí, ne? Teď jsem tady chodil pěknou chvilku bez signálů, nebo respektive bez nějakých hezkých signálů jsem mi odpad. Teď signál takový nějaký 30-32. Vůbec nevím. Je to něco asi novodobého, tady je nějaký zdobení. To je barva normálně, to se loupe. Nějaká kus petlice, nebo možná, že tam ani to zdobení není, možná, že mám zase halušky, jo? No, uvidíme. Já si myslím, že tam něco je, ale z čeho to je, netuším. Signál 26, 28, to zde, já už jsem to vypnul, jo, to zde, jsem to vyhodil. A je to asi kolečko, tak, to bude taky první republika. Já nevidím nic. Ale řekl, že je to desetník z první republiky. Vidím vlnky, jasně. Vlnky jsou vidět, Karlův most trošičku. Uvidíme, jestli z toho něco dostanem. Ale určitě je to desetníček. No, tak jo. No, ale už mi přestává bavit pole. Tady nějakou chvilku sem a prostě je to bída. Tak, signálek 28. Je to zde. Ajajaj.
Tak to je zinkový a to je zlý, to je zlý. Z toho nedostanem nic. Velikost docela velká. By to bylo, nevím, protektorátní koruna třeba. Ale opravdu netuším. Nevidím náznak. Jo, tady pravděpodobně je čárka takhle. Byla to ta jednička. Takže pravděpodobně protektorátní koruna. Dezolát, konec. To je škoda, ale co se dá dělat. Tak, z nudy jsem si zapálil, zápětí přišel signál a já už to směruju k autu, protože vlastně se mi to tady líbí, signál 36, je to zde. Je to hliníček. To 10 halíř. No, ten aby se nikde nepřiplet. Klíček zavřený. Rok nevidím. Nevidím. 62, jestli jsem zahlí dobře. No, tak socialista. Dobré je. Takovýhle zvláštní signál 10.8, 10.12, je to povrchovka, je to zde. Je to jednohaler. Jo, je to tak, jednohaler. Ale to počet. Nevidím, bohužel. No, bude takový trošku volámanej asi, ale jinak pěkný. Jenom jako kdyby ho někdo vzal kleštičkama kolem dokola. Jo, Rakousko-Uhersko se ukázalo. Jupěj. Tak, máme tady další signál 26. Je to zde. Ajaj, další zinková srágora. Tak to asi zase nepoznáme, co to bylo. Když tamto jsme poznali, že jo, že to byla koruna a tady to, nevidím nic. Ale opravdu, že nic. Bohužel, tady nic nezjistíme, takže mrtvolka. No, nevadí, byla to mince, byla. Tak, signál 16.18, tak jsem si v duchu řekl, že nám chybí ještě dvouhaler dneska a když na to takhle koukám, tak by to i mohl být. A je to tak. Devatenáct set. Kůj nějaký normální, no. A jo. Tak jupijej. Tak lidičky, máme druhý den. Jiné pole.
A tady to je pole, který si myslím, že už by mohlo něco dát. To už jsem si trošičku dohledával, už to není úplně na blind. Tak co? Nic, držte palce a já jdu pokračovat. Tak máme tady signálek první, 27, je to zde. Vypadá to, že by to mohlo být kolečko nebo knoflík. Vypadá to na kolečko. Tak, co by to mohlo být? Já si myslím, že by to mohlo být. O. Tak to už jsme nenašli dlouho. Já mám takový pocit, že jestli jsme našli 3 nebo 4 za celou dobu. Ano, je to 10 haler. Tak to je super. Nebudu ho tady dřít. Je zalepený od hlíny, ale 10 jasně vidím. No jasně. V mým případě jasně. Moc pravdivý není. Ale 10 tam prokukuje 10 haler. Tak to je pecka na úvod. Tak takhle by to šlo, takhle by se mi to líbilo. Jupiej. Super. Tak, signálek 22. A vypadá to na mincičku, ale tam má dost. Pěkně zvohybaná. Bude nějaká první republika. 10 halíř. Prvotní odhad. Lvíček, je to tak. 10 halířů, první republika. Rok, samozřejmě to prostě po mně chtít nemůžete. Ale všechno podstatné vlastně vidíte v detailech. Jo, tak jo, další mincička, super. Jdeme dál, než se udělá hic, máme 8 hodin ráno. Krásný signál, kopu jámu jako... Úplně nevím říct, jak to říct, a ono to bylo prakticky na povrchu, stačilo otočit hroudu. A si dovolu tvrdit, že to je mince a myslím si, že by to mohl být nějaký 3 krejcar, 6 krejcar. No, uvidíme. Jdem. To bude mrtvý, to mi bude zase mrzet. Samozřejmě vodu mám, já mám čistou vodu na pití. Tak ani opláchnutí nepomohlo. Je tady rozeznat silueta panovníka Vídně. A tady bohužel není poznat, já teď nevím, jestli 3 nebo 6, bych řekl, že 3, že by to měl být 3 krejcar. A to mě mrzí samozřejmě, protože kováček jako hrom. No samozřejmě zkusím to ještě nějakým způsobem opláchnout a vy už vidíte výsledek, takže mrtvolka prakticky bych řekl. No ale jupiej, potěší i tak. Tak, signálek 28 a je to zde. A to vypadá na prstýnek lidičky. To nevypadá na prstýnek, to je prstýnek, bych řekl. No,
Jsou tam nějaký drážky. No, tak na to se těším, až budeme čistit. My přijde možná i jako bronzový, snad. Nevím, co to může být za materiál. Každopádně prostě někdo je určitě. Parádička. Super. A je na tom takové podle mě jednoduché zdobení, jenom takový rysky. Jsem tam. Možná, že to není nic mladého. Pěkné, pěkné. Super, super. Já si tady povídám asi 10 minut. No a dopovídám to asi rychle, našel jsem dvoufilerek. Dvoufilerek 1890. Teď nevím. Bych kecal. 94, 96, nevím. UPA. Další radůstka a ještě chvíli pokračujeme. Tak a teď něco zase z technického rázu. Nejznámý kohoutek. Teď se mi docela daří, že hledám docela často. Tady někde by měl být znak, tady, podle mě. Jo, je tam. Nějaký znak, těžko říct, co to je. Je tam nakreslený kohoutek asi. No. Tak jo, pěkný. Ještě pokračujeme. Teď ve mě docela hrklo, myslel jsem, že mám další prstínek a mám další kroužek nějakého českého ptáka. Jo. Takže tak. A ptačí kroužek taky pěkný. Dobrý, pokračujem. Tak lidičky, pověnoval jsem tomu 2 hodinky, začíná být docela horko. Nikdy bych nevěřil, že nějakého 17. listopadu. Září mě bude vyhánět horko z pole nebo z louky. Helejte se, podívejte se asi takhle. Já jsem spokojený. Včera mi celý 2 hodinky nebo 2 hodinky, dneska 2 hodinky. 4 hodiny dohromady. Myslím si, že to není špatný. Prstínek super. Příkrejcár pravděpodobně super, když špatnej. Celkově dobrý. 2, 4, 6, 8, 10, 11 mincí. Neviděli jste tohle, to je nějaký asi kus od zipu, těžko říct, jo. Takže když to shrnu, jeden komunista, jeden protektorát, jedno neznámý, 1, 2, 3, 4, 5, Rakousko-Uhersko, 1, 2, 3, první republika, tak takový mixík pěknej. Já bych řekl, že docela fajn. Zahledal jsem si bordílku Akirost, jako vždy. No nic, beru to jako trošku lepší hledačku a těším se už na další. Doufám, že s Mílou. Takže já se s váma rozloučím, mějte se fanfárově, Míla vás zdraví a těším se na další hledačky pro vás a s vámi. Mějte se fajn a ahoj.